Přátelé, já vás vítám u dnešního videa, opět se super trenérem. Ahoj, zdravím. S Robertem Humpálem a dnes jsme tu proto, aby jsme vám řekli ty nejbizárnější reklamy na suplementy vlastně ze světa fitness, protože na to, co jsme narazili, to se teda opravdu budete za břicho popadat. Spousta vás už to určitě vidělo, těch reklam je spousta, bez práce budete mít svaly, bez práce zhubnete tuky a tak dále. Stačí navštívit nějakou takovouhle stránku se suplementy a oni vám to hned tam kuky, se tohle z toho hážou to tam do vás a pak vám tam vyjede vpravo úplně štíhlá žena a hned, že nemusíte dělat nic, jenom stačí prostě tohle. Takže já začnu asi takovou nejbizárnější, jo, co jsem tam našel, hned to najdu. Nemusíte držet žádnou dietu, naše produkty to udělají za vás. To je běžná reklama. A byla tam taková přímo asi pro, víš, nějaký 3 pixličky. Takže... To je běžná reklama a samozřejmě je to kvůli tomu, že ty lidi hledají nejsnažší cestu k tomu, aby zhubli nebo nabrali svaly a tak dále. Ta neexistuje. Prostě neexistuje. Jsem říkal kolikrát, že neexistuje zázračná pilulka a tady neexistuje ani zázračný suplement. Je to všechno marketing a pak když si rozkliknete to složení těch produktů, tak vlastně přijdete na to, že to je obyčejné složení běžné látky, navíc neúčinné látky, protože prostě neexistuje nic, co by spalovalo tuky bez toho, aniž by jsme byli v kalorickém deficitu, aniž bez toho, aby se hýbali a tak dále. Takže neskákejte na špek tady tím reklamám a rozhodně fakt neexistuje suplement ani. Ani z těch zakázaných látek neexistuje suplement, který může podpořit trošku zrychlení metabolismu, ale stejně bez tvrdý diety a bez té práce to nefunguje. Kdyby to tak fungovalo, tak není obezita celosvětový problém. A ten, kdo to vymyslel, tak by dostal Nobelovku. Protože zdravotnictví padá na držku, co se týče financí, hlavně kvůli obezitě a přidruženým nemocem. Je to mor dnešní doby, protože lidi se nehejbou, žerou fast foody, zpracované potraviny. A to se odráží samozřejmě na jejich zdraví a tím zatěžují nejvíc to zdravotnictví. Ať už je to krevní tlak, ať už je to cukrovka a přidružené nemoci, všechny, co se týče obezity. Je to problém, a dneska už to sahá, už jsme to i jednou rozebírali, i k dětem. A z toho to všechno vyplývá a právě tady ten marketing je na to zaměřený, protože ty lidi pak ještě navíc na to skáčou jako na špek a myslí si, že sníme káč, pak si dají pilulku a budou v pohodě. Kdyby to tak fungovalo, bylo by to zřejmě krásný asi pro mnoho lidí, ale opravdu to tak nefunguje. Pak bychom měli práci. A já bych byl bez práce. Ale na druhou stranu musím říct, že opravdu pak jsou lidi, který úplně čumím, že opravdu když se kousnou, a jsou to i fitness dvojice, je to celá rodina, jsou to jednotlivci, jsou to lidi, kteří dělají na třísměnný provoz, kteří dělají ve fabrikách a tak dále, ale když se kousnou, a opravdu ukážou kus té vůle, tak čumím, kolikrát ty proměny pošlou, jak se každý měsíc mění a mění a mění, jak se mění i to jejich sebevědomí, ta vizáž celková, ta energie, jak z ní začne čišit, přitom byli úplně neenergický, unavený, líný, se sebou nespokojený. A de facto během pár měsíců se jim změní život jenom díky tomu té vůli a že si prostě něco obětovali, ale vždycky je to na základě jídla a pohybu. A bez toho to samozřejmě jde. Pak tam můžeme přidružit nějaké ty suplementy, které mají smysl a které můžou trošku pomoct, ale tyhle ty reklamy je samozřejmě bullshit a vyhození peníze a musíte to úplně ignorovat. Tyto suplementy můžou pomoct jako malej pomocník v takový té pyramidě všechno, když vám to prostě vyjde, tak jako ten malej pomocník, že vám to tam prostě pomůže třeba a trošičku. A to ještě některý, a to nevím, jaký přesně, produkty máš na mysli. Přesně, a jenom fakt málo. Tak, a to tak, jsme se o tom bavili už kolikrát, že jich moc není. Ano, většinou v těchto balících jsou obyčejní suplementy, které nepomáhají, které většinou právě stojí pár korun. To je mix všeho a je tam od každého trošku, takže vlastně ani neúčinná dávka. Ano, určitě. Většinou. No máme, co tady máme dál? No, vidíš, stačí 2 tabletky tohoto spalovače a zhubnete 10 cm v pase během týdne. To je to samé, to vlastně, na tom, o tom jsme jako mluvili, když jsme u těch spalovačů tuků, tak myslím, že jsme to taky už jednou díle rozebírali, on ten název je zavádějící, spalovač tuku, ale samozřejmě neexistuje spalovač tuku jako takový, že bychom si vzali tabletku a rozstavil nám ten tuk. Jsou dobrý třeba ty spalovače na termogenní bázi, kdy trošku zvýší tu tělesnou teplotu, dodají trošku energie do tréninku v té dietě, kdy chybí ta energie, tak to je takový benefit. Ale že by tam byla nějaká látka, kterou bych vypíchnul, možná maličko trošku synefrin, s kofeinem stejně, klasický kofein s kombinací se synefrinem, nám může dát nějaký to procento navíc, ale co se týče zbytku třeba karnitinu,
naprosto zbytečný suplement orální cestou. To je bez debat, ta orální dostupnost biologická pro to tělo je úplně minimální. Navíc čím víc si vezmeme kreatinu, tím horší je ta dostupnost, takže paradoxně. Takže řeknu příklad, jestli vy z tisíci miligramů kreatinu to tělo využije 1%, tak to bude moc a prostě to nefunguje. Takže jediná cesta třeba, co se týče karnitinu, najdete si to krásně, ty studie, jsou všude dobře dostupný, kdy ta účinnost toho karnitinu se prokázala pouze v injekční formě nebo v infuzích, to za prvý, a za druhý za pomoci inzulínu, který dopraví ten karnitin tam, kam má. To je zásadní pro vstřebatelnost toho karnitinu. Ale bez toho, co se týče ty orální formy, 0-0 nic. Takže všichni, co na to koukáte a dlabete karnitiny po kilech, tak vyhazujete peníze stejně jako ty bezcenné suplementy, co jsem říkal. Přesně tak. My už jsme to řekli několikrát a já si myslím, že je to potřeba furt opakovat, protože spousta lidí na to dá a hned, aniž by začalo cvičit, tak vlastně sahají po něčem takovýmhle. A první, co na tebe vlastně na těch e-shopech skočí, spalovač, karnity na všechny různé druhy. A 1+1, všechno tohleto a udělá to z tebe laňku. Laňka. Ale se fakt na obranu toho karnitinu musím říct, že injekční forma funguje. Je docela oblíbená v profi. Je to samozřejmě, není to tak, že byste si koupili tekutý karnitin a injekčně ho aplikovali, pozor, se, jo, aby nikdo neudělal chybu. Ale je to speciálně uvařený lektvar z karnitinu, speciálně udělaný na intramuskulární injekci, který pak právě v kombinaci třeba s inzulínem může mírně fungovat a dobře fungovat, co se týče spalování tuků, a kulturisti to hodně využívají v těch dietách, při soutěžení a tak dále. Navíc je to skvělý doplněk, i zdravotní se ukazuje, takže pro kognitivní funkce a tak dále, takže karnitin ten jako OK, ale bavíme se o orální formě a bavíme se o tom, že by měl dodat, že by měl podpořit to spalování tuku, což pravda není, co se týče orální verze. Mm-hmm. Tak tady máme tvůj oblíbený testosteron booster. Testosteron booster. Tento testosteron booster vám zvýší vlastní tvorbu testosteronu hned o několik procent. Hned bych si to hodil do košíku. A když toho využijete, teď dostanete 10% slevu. Tak ono, i kdyby to byla pravda a zvednul ten testosteron o 4% třeba, nebo o 5%, tak to tělo to nepozná. To je fakt takový minimální zvýšení, že to vůbec nemá význam, ale ono to ani nefunguje tak. Jsou to skvělý byliny většinou, které mají zdravotní dobrý účinek, pro zdraví OK, pro nějakou možná, když přimouříme oči, pro nějakou optimalizaci, to znamená, já ani tak bych to neřekl, ale dobře. Pro nějakou optimalizaci, což znamená třeba tu svoji hladinu rovnováhy, trošku můžou upravit, ale rozhodně nezvýší. Kdyby to tak fungovalo, vemte to logicky. Kdyby byl legální suplement na zvýšení přirození produkce testosteronu, tak je okamžitě mezi zakázanýma látkama. Protože jakmile se dostane ta vaše vlastní produkce toho testosteronu nad normu, tak už to může být problém. Takže nikdo by si nedovolil prostě prodávat něco, co zvedne. A kdyby něco takového vymyslel, jakože nikdy nevymyslí a nic takového není, proto se vyrábí syntetický testosteron jako léčba a používá se jako léčba, protože nic jiného účinného není, tak i kdyby taková věc byla, tak ji okamžitě dej na seznam zakázaných látek, okamžitě to bude regulovaný, okamžitě to bude na předpis a bude se to využívat na léčbu. Ale nic takového z těch bylin není ani nikdy nebude. Je to prostě jenom placebo efekt, kdy se můžete cítit lépe, jak jsem říkal, možná, dejme tomu, díky tomu placebo efektu, jsou to dobrý zdraví byliny, jako třeba tribulus, už jsem o tom natáčel i na svém kanálu, podrobně i výsledky vlastní krve, můžete si udělat vlastní testy, dneska to není nedostupný, dneska to můžete v pohodě dát, bude vás to stát pár tisícovek, ale rozhodně vás to bude stát méně. Podložený sami si udělejte, je to jednoduchý, facka. I když samozřejmě měřit hladinu testosteronu je hodně problematický, protože to v půzech během toho dne. Ale vždycky vám to dá nějaký obrázek, když budete dělat pravidelně ty odběry krve, budete mít stejný režim, bude to ve stejný čas a tak dále. A když nic nezměníte a jenom přidáte třeba ten tribulus, tak si to můžete udělat ten obrázek o tom, jak to je. A přijdete na to, že to jsou vyhozené peníze, takže ve finále ty testy dáte mnohem míň než za tyhle ty kraviny, které si kupujete pravidelně po celý rok a tak dále. A myslíte si, že vám to dá nějakou přidanou hodnotu, co se týče svalů. Samozřejmě může to zvýšit, jak už jsem říkal, má to mírný účinek na ty androgenní receptory v mozku, ale ne v kostrním svalstvu. To je ten rozdíl. Takže vám to může dát lepší libido. Jo, to neříkám. Lepší sexuální funkce, dejme tomu, možná taky. Ale ne zvýšení vašeho nejhlavnějšího, nejdůležitějšího pohlavního hormonu testosteronu. Určitě ne. Takže já bych za tohle rozhodně nevyhazoval peníze, ani za ně nevyhazuji a vám bych to doporučil taky. Přesně tak.
Pak tu máme další, to se týká trošku tvý práce. Nemusíte držet žádnou dietu, naše produkty to udělají za vás. Ne, to jo, přesně tak. To samozřejmě, já vždycky mi šlak trefil, když vidím třeba v televizi ty různý ketomixy a tak dále. A nejhorší je, že nejhorší. Už je to i vlastně v televizi. Tak, jsou na to soutěže. Když se tohleto se dostane přesně do televize, jsou na to soutěže a je o to opravdu zájem, to je fakt. Je to zájem, protože je to geniální vesměs, protože lidi jsou od přírody líní si připravovat jídlo. A tohle je na celý den jídlo v prášku. Takže ty si připravíš krevety z prášku, ty si připravíš řízek z prášku, ty si připravíš všechno z prášku. Já popravdě jsem se s tím ještě nesetkal. Já to taky v ruce neměl, ale vidím to, když to vidím v té televizi, jak to popisujou a prezentujou. A pak samozřejmě někteří lidi posílají, jak právě se potom těžko hrabou z té práškové diety, se těžko hrabou k normálnímu jídlu. Že samozřejmě je to neudržitelný, vem si to logicky. Chtěl by si od teďka do konce života žít na jídle z prášku? Že by si znedal dobrý steak, že by si znedal dobrý kuře, že by si znedal ty vole, nevím, kroblihu, nebo že by si znedal nevím co. Prostě to nejde. Takže potom je problém tady z té diety. Ano, ty zhubneš logicky, že najednou nemáš příjem sacharidů, zbaví se vody. To je právě ono, je to chytné, protože ty první věc, kterou je, tak se zbavíš vody, to jsou 2-3 kila dole. To znamená, ty si stoupneš po týdnu na váhu a máš o 3 kila dole, říkáš, ty krávo, to funguje jako kráva. A najednou máš tu motivaci a jedeš. A ve finále ale je to jenom voda a pak to tělo strádá, ztrácí svalovou hmotu, ztrácí všechno a pak dojdeš do bodu, kdy už tě to nebaví, kdy jsi úplně zničený a chceš zpátky a ten návrat k tomu pevnému jídlu samozřejmě problematický a pak přibereš na váze, psychicky tě to deptá a tak dále. Takže říkám, vždycky nejrozumější je mít zástup všech makroživin, nejít ani do keto, i když keto může být výhodný pro určitý lidi, pro určitou skupinu kancelářských krys a tak dále, kteří mají jenom kancelářskou práci, málo pohybu, tak samozřejmě to může být výhodný, protože nepotřebují tolik těch sacharidů pro ten výkon, jako my, co cvičíme. Neříkám, že ne, ale rozhodně ne keto frášku, ale zdravá keto dieta. Omezíme sacharidy a budeme jíst prostě zdravý tuky, budeme jíst dostatek bílkovin živočišných, tak potom ano. Můžete klidně zkusit přerušovaný půst, můžete zkusit cokoliv. Já neříkám, nejsem proti tomu, i když právě říkám, že musíme rozlišit to, jaký je ten náš cíl. Pokud chceme jenom atletickou postavu vypadat dobře, OK, ale pokud chceme být kulturisti, chceme být co největší a vytěžit maximum, tak zase ne. Zase tam musí být úplně jiný přísun do jídla a koordinování těch makroživin a tak dále, už jenom kolem tréninku, a protože chceme mít výkon, aby ta síla rostla. Takže vždycky je to jenom o tom hlavním cíli. Ale problém těch práškových diet je to, že oni budou fungovat, protože fakt opravdu omezíte ty kalorie. Je to jenom kalorie in-out, ale není to nic převratného a sází na tu vaši lenost, že vy nechcete si připravovat jídlo a máte tady hotový produkty v prášku, který si jenom umícháte a hotovo. Ale pak samozřejmě, jak říkám, nastane problém, protože je to neudržitelný. Po celou tu dobu vždycky jste měli vybírat diety, které jsou udržitelné, u kterých zůstanete a pak nebude tam žádný jo efekt a zůstanete hubený. A ne, že prostě nějaký určitý období zhubnete, ale budete bez energie, budete hladový a pak nakonec ve finále to skončí obžerství, máte všechno zpátky a 40 kg navíc. Pak tady jsem našel, to je určitě tvoje reklama. Můžeš jíst klidně pizzu a i přesto s naším jídelníčkem zhubneš. Ano. Je to častý. Zrovna neviděl jsem to u tebe někde, ne? U mě určitě ne. Já jsem právě zastáncem toho, že kalorický deficit ano, ale z dobrých, kvalitních makroživin a živin. Protože je rozdíl, jak jsem říkal, je rozdíl v tom, jestli samozřejmě může to fungovat. Můžete tam dát pizzu, můžete tam dát zmrzlinu, pokud to spočítáme energeticky. A bude to vyhovovat vašim potřebám, že budete v kalorickém deficitu, tak vždycky tam ten nějaký pokrok bude. Ale to tělo nebude vypadat tak dobře, jak na těch kvalitních potravinách, a to zdraví rozhodně taky ne. Ale jde nám o to přece, že chceme zhubnout, vypadat lépe, ale zároveň být zdravější díky tomu, že zhubneme. A ne, jakože jsme byli obézní, měli jsme problémy se zdravím, a my teď vlastně zhubneme, zdraví se nám trošku zlepší, ale pořád budeme kazit těma zpracovanýma potravinama a těma dalšíma věcma. Já neříkám, že to musí úplně striktní. Ale prostě musí to být založený na kvalitních potravinách v tom jídelníčku, už jenom z toho důvodu, aby jsme netrpěli hlady, pak je to lepší udržitelný. Protože když si dáme kus pici, tak je to taková kalorická nálož, pak musíte ubrat někde jinde. Jsou i takový influencerky, kteří to radí, dej si kousek pici, dej si kousek tohohle a pak už celý den třeba hladový. Co to je za nesmysl, pane bože, že já si dám ráno kravinu nějakou, tučnou nebo něco takového, který prostě byl kalorická bomba a pak kvůli tomu budu půl dne hladovět. To jsou hrozný nesmysly a bohužel se tím setkávám na internetu čím dál častějc, ale lidi to hltají, protože se jim to líbí. Já si můžu dát pizzu, já si můžu dát burger, já si můžu dát tohle. Ale prostě taky to nefunguje. To je zase další jenom výmysl,
Jak říkám, může to fungovat samozřejmě, za to předpokladu, že pak bude zbytek nehladovět, ale to tělo, podívejte se na ně, jak pak vypadají, to tělo prostě není ideální, ztrácíte svalovou hmotu, ale my přece chceme, aby jsme zhubli, ale zůstali jsme pevný holky, že jo, holky, aby měli zadek, aby měli stehna, aby to trošku vypadalo, kluk zase, aby měl trošku náznak té definice těch svalů, a ne, že budu prostě hubenej za každou cenu a zhubnu nejen tuk, ale i svaly. To tím cílem naší komunity není fitness komunity, ale je to o tom, aby jsme měli furt dostatek energie, aby nás bavil trénink, aby jsme dobře vypadali, zároveň se i dobře cítili a hlavně jsme byli zdravější. A to prostě jde v ruku v ruce i s tím výběrem těch potravin, s rozumným kalorickým deficitem, ne s hladověním, ne s drastickýma dietama a tak dále. Všechno prostě má nějaký proces postupnej, kdy je to prostě, každý chce třeba všechno stihnout za měsíc, za dva, to nejde prostě. Když si prostě jedl 10-20 let špatně, tak pak nemůžeš čekat, že za 3 měsíce z tebe bude fitness figura. Ty prostě to musíš projít nějakým tím procesem. Mám lidi, kteří jsou obézní a s kterýma to je práce na 2 roky třeba, protože ty nemůžeš být se v tom deficitu rok v kuse. Ty je prostě zhubneme 10 kilo a pak je zase držíš někde na údržbě, zvedneš ty kalorie, oni se zpamatujou, ze 100 kilo se zpamatuje, jedou dál, naberou třeba nějaký svalík a pak to znova sekneš a také to prostě s nima jedeš a v průběhu prostě několika let a pak nakonec dosáhnou toho svého vysněného cíle. Ale většinou problém je, že to vemete radikálně, chcete zhubnout hned, ten výsledek chcete hned, ale pak se tělo zasekne a už neuděláte s ním nic a jste znechucený, mě to nefunguje, já potřebuju nějaký zakázaný látky nebo já takhle, ale přitom je chyba ve vás, že jste to udělali špatně, jo, ukazujete na druhý. Takže tam je třeba si uvědomit ten proces toho hubnutí, že to není prostě otázka pár měsíců. Jo, když budu mít 14% tuku, 13% tuku, no, tak udělám takhle a za 3 měsíce jsem prostě vyseklej. A ještě tomu, když vím, jak na to. Ale pokud ne, tak to fakt opravdu dlouhá cesta a je prostě počítat s tím, že musíte přinášet nějaké oběti, jídlo si připravovat, bude to nějakou dobu trvat a prostě makat. A nic vám to neulehčí, nic. Jdeme na poslední. Na to si psal dokonce i článek na tenhle produkt. Jo? Nemusíte jíst jídlo, stačí vám tento produkt vypít celý den a doplníte všechny živiny. Je to podobný, vlastně tohleto to odstartovalo a pak už se na to přidružili další produkty, že vlastně nemusíme vůbec jíst a stačí jíst. Si brát tenhle ten drink, když dneska si ho už můžeme koupit tak, na každý benzínce. A je to tak, že je to zase sázka na tu lenost. Je to sázka na tu lenost a samozřejmě to složení taky není ideální. A prostě já si osobně nedovedu představit, že bych žil prostě z toho, že si vypiju denně 4 drinky. Ze sojového proteinu, z maltodextrinu a tak dále, nejlevnější složky, které jsou. To prostě tak, je to zase cílený marketing, geniální. Musím uznat, myšlenka je geniální, marketing je geniální, klobouk dolů před tu obchodní strategii. Přesně. To jako jo, je skvělá strategie, jak se stát milionářem. Bomba. Hraje to na to procento lidí, kteří jsou prostě líní. Tak z obchodního hlediska a z podnikatelského záměru pecka. Bez debat. Ale pro vás je to bullshit. Bohužel. Takže pro vás je to prostě zase věc, když vy se dostanete do červeného kruhu, když jste na drincích, popijete během celého dne drink, nemáte pevnou stravu, tělo od přírody potřebuje zpracovávat pevnou stravu a tohle vám prostě chybí a pak ten návrat, stejně to neudržitelný, nedu si představit, prostě, že od teďka budu do konce života jenom pít nějaký drinky. To je za kravinu. A prostě potřebuji jídlo. Prostě chci jíst, chci prostě si zajít na večeři, chci tamhle to a tamhle to. Takže potom ten návrat samozřejmě je trošku problematický. A navíc, pokud už bychom chtěli teda, není problém si dát prostě snídani, večeři, nebo jenom 2 jídla, nebo 1 jídlo, zbytek doplnit drinkama. Tak tady máme kvalitní syrmátkový protein, ne sojový, ale máme kvalitní, pokud nemáme nějakou intoleranci a tak dále, tak máme kvalitní sojový protein a máme různé obiloviny, které tam můžeme namíchat. A bude to rozhodně kvalitnější, uděláme to sami a zdravý tuky tam můžeme taky dát, nejenom v podobě liněného oleje, ale těch olejů je spousty, i prostě semínek a čehokoliv. A prostě my si uděláme kvalitní drink sami, víme jak to složení, víme, co jsme si tam dali a usnadníme si to taky. Ale ne, prostě nemůžeš na tom žít prostě celý den a ze všech jídel. Můžeš si tím usnadnit třeba svačiny. Takže i v tomhle případě, i kdybych to měl využít jenom na svačiny, tak bych to nevyužil, protože to složení, jak říkám, si udělám mnohem lepší z těch fitness produktů, které jsou dneska na takové vysoké úrovni a jsou kvalitní a hlavně biologicky pro to tělo skvěle dostupný, že je to mnohem lepší než tady ta slátanina. A dovedli si na tom představit fungovat? Třeba, že děláš na stavbě a piješ tohle místo svačiny? Vůbec, bude trpět i ten trénink, bude trpět všechno. Je to prostě zase, jak říkám, je to fakt jenom sázka na tu lenost a samozřejmě, jak říkám, bude to fungovat.
ale z dlouhodobého hlediska, když se podíváme na ten zdravotní profil a na tu postavu, tak to fungovat nebude. Hmm. Bude to fungovat jenom v tom smyslu, že prostě se zbavíme nějakého toho kila a tak dále, ale to jde prostě jakýmkoliv způsobem. To jde jenom omezením se na stravě. Nepotřebuju k tomu jaké radikální řez, že najednou z pevné stravy přestoupím prostě na nějaký pití drinků. Přesně tak, no. Já ti všechno odkejvu, řeknu vždycky přesně tak, ale ne, je to tak prostě, že mám na to stejný názor. Takže byste neříkal, že to jenom přikivu a říkám přesně tak. Tak já na to mám opravdu stejný názor, protože mně tohle přijde a to se v tom pohybu a to dělám v e-shopu. Spolupracujem s tebou vlastně, ty taky s naším e-shopem, ale prostě řekneme to na rovinu. Jako my jsme neutrácejte za kraviny. Taky jsem přemýšlel, jaký jsme přemýšleli, že bych udělal třeba svačinu tekutou, jo? Že bych třeba fakt namíchal věci, které jsou zdraví a které vám usnadnily ty svačiny. Ale opravdu v to složení by bylo teda úplně někde jinde. Měl jsem to i už rozepsaný, uvidíme třeba to jednou ještě jakoby shledá světlo světa, nebo jak se to říká, ale to složení by bylo rozhodně jiný. Bylo by to furt na nějaký trošku pevnější bázi, protože bych tam chtěl obilovinu, ale bylo by to zase snadně tu přípravu, že máš jasný pitlík, závkováním vysypeš, rozředíš, vypiješ třeba, jo? Nebo ty to zhousne, uděláš si z toho kaši. Ale dá se, ale rozhodně bych to neřekl, že to je náhrada jídla, abyste to jedli celý den, řekl bych. Sněz si pevný snídaní, oběd, večeři a tady máš sváčů, kterou si to doplň v pohodě do práce, do kanceláře, když nestíháš nebo cokoliv. OK, ale jak říkám, stejně by to složení bylo založené na kvalitním vícesložkovým proteinu. Ani v té svačině bych nechtěl jednodruhový protein, ale radši bych tady dal vícesložku nebo aspoň dva druhy proteinu, kvůli té delší střebatelnosti, že bych to třeba namixoval. A zároveň bych tam dal nějakou kvalitní obilovinu, ať už je to pohanka, nebo by to byly ovesní vločky, nebo mix těch obilovin, který nám dají zase přidanou hodnotu. Ale zase zpracování by bylo úplně jiný, protože bych chtěl, aby to zachovalo ten rutin, co se týče pohanky a takové zdravotní věci. Počkej za chvíli po tomhle videu, to někdo vyrobí nějaký produkt. Tak radši vyždějte to, kdybyste to náhodou viděli. Takže už to radši nebudu dál rozpitvávat, ale rozhodně bych se snažil tam dát věci, které jsou i prostě dobře zpracované a nestrácí ty živiny, což je zásadní. A pokud byste se dostali někdy do té výroby, jako jsem třeba byl já třeba v Nutrendu, tak byste zjistili, že to je strašně důležitý z pohledu těch živin. Ono si řeknete třeba proteinová tyčinka. Skvělá věc. Proteinová tyčinka, mám tady proteinovou tyčinku, kterou s ním je chutná, jmenuje se protein, bude tam určitě hodně proteinu. K tomu se vrátíme v nějakých dalších dílech, že proteinová tyčinka se to může nazývat, když tam je minimum bílkovin, co legislativa to povoluje. Navíc neexistuje proteinová tyčinka, kde by nebyly sacharidy, i když to deklaruje etiketa, je to skovaný za něčím jiným, to taky tak nevíte. A další věc je, že málo firem má dobrou technologii na to, aby vyrobili kvalitní tyčinku. Mm-hmm. Protože furt je tam nějaký proces tepla, furt je tam něco a degraduje to ty živiny i ty proteiny. Takže vy nakonec nadáváte třeba na nějakou tyčinku, která bude u tohle výrobce, protože si řeknete, etiketa je správně, nic neskovává a vidíte, tyve, tam je, vole, 40 gramů cukru. Ale přitom to už je mnohem kvalitnější tyčinka, než u jiného výrobce, který má špatnou technologii a skovává sacharidy třeba za vlákninu. A vy si řeknete, jo, tady je málo sacharidů, to je přesně pro mě. Ale tohle na samostatný video, kdy to, já se chtěl jenom říct, že hrozně záleží i na té výrobě. A ta firma, která prostě vyrábí tyhle věci, musí mít velký zázemí a musí mít miliony, ne-li miliardu ve vybavení, kterým to vyrábí. Protože ta technologie toho zpracování ty výroby je strašně důležitá. Takže tímhle se dostávám jenom k tomu, že jsou věci, které můžou být kvalitní a jsou věci, které můžou být úplný brak, přitom etiketa může mluvit jinak. Přátelé, ale to si rozebereme, to byla taková upoutávka na budoucí video. Přípravu na video, který můžete očekávat, až to tak nějak i se píšem, probereme. Jsme to fakt, aby jsme vás informovali o tom přesně a měli jste o tom přehled. Ale já si myslím, že tyhle ty bizární reklamy určitě na některých z vás někde vyskočily, takže pokud jste našli nějakou taky na internetu nebo na vás vyskočila někde, tak nám ji určitě napište do komentářů. Z mé strany je to všechno. Zmí samozřejmě taky, co se týče tady těch chytáků reklamních, ale samozřejmě, kdybyste chtěli sestavit kvalitní jídelníček na kvalitním jídle, opravdu chtěli změnit ten svůj život na ruby a začít se věnovat tomu zdravému stravování, nehledat výmluvy, nehledat kličky, nehledat drinky místo jídla, tak pak napište supertrener.cz, můžete objednávat přímo na stránkách supertrener.cz nebo si domluvit spolupráci přes Instagram, přes mail, cokoliv, ptejte se a uděláme to. My jsme moc rádi, že to sledujete náš kanál a e-shop a magazin kulturistika.com a další díl příští týden. Mějte se, ahoj. Ahoj.